Jo, já myslím, že co přichází s Trumpem, je určitá vlna izolacionismu. Tak, jak jsme to viděli před první světovou válkou, před druhou světovou válkou, kdy prostě Amerika nechtěla vstoupit do těchto válek, viděla je jako válku v Evropě, mezi Evropany, nic jako nám do toho není, proč bychom tam jako posílali naše syny, že jo, a tak dále. No a nakonec vždy vstoupili a zásadně a ovlivnili, že jo, výsledek. Takže v určitém smyslu je tam ten izolacionismus a na druhé straně jako ta expertíza ohledně Ruska, ohledně Číny a tak dále je obrovská. Takže v tom smyslu ano, je tam znalost a schopnost. Do jaké míry bude tou novou administrativou využita, anebo ne, tam je ten velký dotazník, tam je ta velká nejistota. Jo. Takže ta Amerika, každopádně já myslím, že dochází v taková ta tendence, která je jasná a i v určitém smyslu rozumná. Amerika říká, že my se teďka musíme přesunout víc do Tichomoří, protože vliv Číny roste a fajn, jako musíme najít jako jí jako partnera, ale musíme být silní, když se dojednává partnerství, ne slabý. Jo. Vy jste už teďka velice vyspělí, už to není konec druhé světové války, jste stejně bohatí jako my, takže není důvodu, proč vy byste vlastně nemohli nahradit v rámci NATO naše jednotky, že jo, naše prostředky a tak dále. A tudíž vlastně volají po dělbě práce. Takže do určité míry ta pozitivní interpretace je, že co říká Trump je, nahraďte nás v tom dobrém slova smyslu. Jo. Ta negativní je, jste to váš píseček, my pak odcházíme a už se o vás tolik starat nebudeme. No a pak jsou vlastně určité projevy lidí, kteří například zpochybňují, jestli by NATO mělo vyvolat článek 5 smlouvy a jít do boje například proti Rusům, kdyby nastala invaze v Pobaltí.